Jak vyplývá z policejních statistik, každých 10 sekund je na světě odcizeno jedno vozidlo. Pro zloděje přitom není žádné zabezpečení auta nepřekonatelné. Současně přibývá také pojišťovacích podvodů. I v případě, že se podaří odcizené vozidlo najít, nelze vždy určit jeho pravý původ a skutečného majitele. Systém identifikace a ochrany majetku CrimiStop využívá k označení vozidel a předmětů mikrotečky a mikročipy. Ty jsou nositeli unikátních a nezaměnitelných kódů. Aplikace v případě vozidel provádějí autorizovaná pracoviště. Tisíce mikroteček velikostí 1 mm jsou nastříkány s lakem na asi 40 až 50 míst u automobilů a asi na 15 až 20 míst u motocyklů, včetně dutin. Všechny důležité části jsou tak označeny a stále identifikovatelné i po rozebrání. Mikroteček je na každém díle tolik, že je prakticky nemožné všechny odstranit. K přečtení samotného kódu na mikrotečce se používají kapesní mikroskopy. Ty mají ve své výbavě policie, autorizovaná pracoviště CrimiStop a další vybrané subjekty. Dalším významným prvkem systému CrimiStop jsou mikročipy. Ty jsou vkládány do měkkých částí vozidel, jako jsou sedadla a čalounění. Jejich odstranění je spojeno s poškozením a tím znehodnocením chráněných částí. Výraznou součástí systému CrimiStop je preventivní účinek. Samolepky odrazují případné pachatele od odcizení věci, kterou je možné snadno identifikovat. Ať je systémem CrimiStop takto označený předmět používán kdekoliv na světě, vždy je možné využít jeho identifikační a ochranné vlastnosti prostřednictvím internetové aplikace www.crimistop.com.